Vítejte u pořadu, kde se budeme věnovat rokům v Československu. Řekneme si nejzajímavější události, filmy a budeme se věnovat i televizi, umění nebo vědě. V prvním díle probereme jeden z nejkomplikovanějších roků vůbec, a to rok 1950. V tomto roce pokračovalo upevňování moci komunistické strany, a to i za cenu perzekucí, mimo jiné akce K a akce Řed vedly k intervenci tisíců řeholníků a řeholnic a zabavení majetků klášterů. 1. března bylo provedeno sčítání lidu. Československo mělo 12 338 a 450 obyvatel, z toho české země bezmála 9 milionů obyvatel a Slovensko bezmála 3,5 milionu obyvatel. 24. března skupina pilotů ČSA při koordinovaném útěku za železnou oponu unesla 3 obsazená letadla do Erdingu u Mnichova v západním Německu. Nikdo naštěstí nebyl zraněn. Během února a března 1950 byli pozatýkáni elitní představitelé řádů a za pomoci mučení, drog a vydírání přinuceni sepsat doznání k protistátní činnosti a počátkem dubna byli odsouzeni k těžkým trestům. 18. května byl přijat nový vysokoškolský zákon, jenž zcela likvidoval tradiční akademické svobody. Od 31. května do 8. června probíhal proces se skupinou Milady Horákové. Šlo o největší a nejvýznamnější vykonstruovaný politický monster proces v komunistickém Československu. Bylo uděleno celkem 10 trestů smrti, 48 doživotních trestů a další tresty odnětí svobody v souhrnné délce 7830 let. Byl to jediný ze stovek politických procesů z doby po únoru 1948, ve kterém byla k smrti odsouzená a následně opravdu popravená žena. Milada Horáková, a to hned 27. června. Náš svět, svět socialismu, pokroku a štěstí lidstva, odsuzuje s těmito obžalovanými i útočnou válku. Občané soudci, jménem lidu suďte zrádce, chraňte mír. 14. července byl v Praze na Národním památníku na Vítkově odhalen pomník Jana Žižky. 10. září se jela poprvé velká cena Československa silničních motocyklů na Brněnském okruhu. A konečně 1. října 1950 vznikly pomocné technické prapory, kde trávili vojnu muži nepohodlní režimu, šlechtického rodu, případně z velkostatkářských či podnikatelských rodin. Tyto prapory nebyly připravovány na boj, nýbrž prováděly manuálně náročnou práci, například v dolech. Pojednává o nich humoristická kniha a později film Černí baroni. Naše jednotky jsou jednotky pracovní, takže budete sloužit beze zbraně. Protože tolik důvěry vám zase naše pokroková dělnická třída dát nemůže. Filmová tvorba nově neměla pouze bavit, ale zejména převychovávat diváky k lásce k socialismu a Sovětskému svazu. Načas zmizely klasické žánry a kinematografie byla posunutá směrem k agitaci. I tak vznikly některé zajímavé kousky. Protektorátní drama Past s Vlastou Chromostovou vypráví příběh o protinacistickém odboji z doby Heydrichiády. Já vám nerozumím. A Čermáka neznáš, viď? No, ty si ještě ráda vzpomeneš. Adaptace se dočkalo i Jiráskovo Temno s Jiřinou Švorcovou, Eduardem Cupákem a Martinem Růžkem v roli proradného Koniáše. Více než 10 000 českých knih jsem tam spálil. Film Slepice a kostelník by byl typickým nezajímavým propagandistickým snímkem, kdyby v něm po 8 letech nedostal šanci král komiků Vlasta Burian. Ač je to na mistrovy poměry doslova ostudný snímek, díky němu mohl pokračovat ve filmování. Já, z úctu podepsaný Josef Kodýtek, dávám tímto na vědomost, že všetci drobní lidé by byli hloupí, kdyby do družstva nešli. Poslední snímek, na který se dnes podíváme, je pravděpodobně nejostudnější dílo české kinematografie vůbec. Asi 13-minutový film Běda tomu, skrze něhož přichází pohoršení, vypráví o jakési konspiraci Vatikánu a kněžích a teď slyšíte dobře Wall Streetu, kteří měli za cíl skrze pohnutý kříž v kostele udělat z malé obce Číňhošť poutní místo a z faráře Toufara svatého. Ve skutečnosti byl farář Toufar 4 týdny trápen a sadisticky ubíjen k smrti ve valdické věznici. Na následky krutého zacházení 2 dny po vynuceném přiznání přes veškerou péči lékařů zemřel. Přesto se tehdejší režim neštítil ubitého Toufara zneužít v propagandistickém filmu. Každé odhalení cynické podlosti našich nepřátel
kterým doslova nic není svaté, kromě jejich kapsy, každé takové odhalení znamená nutně jen ještě pevnější semknutí všech sil našeho lidu. Protože den ze dne se poctiví lidé víc a víc přesvědčují, kdo mluví pravdu a kdo lže. Naše je právo, naše je pravda. A proto vítězíme. Končit je ale potřeba v dobrém, protože i v temné době existovalo světélko naděje. Za mě jim byl krátký šestidílní seriál Povídání o pejskově a kočičce, který pro děti napsal a nakreslil Josef Čapek a převyprávěl Karel Heger. To je ostuda. Takhle roztrhané gatě zrovna na neděli. I když rok 1950 rozhodně není něco, na co bychom měli být hrdí, i on má svůj význam. Přináší nám poučení o tom, že tato doba nesvobody, své vole státu, který se neštítil mučit a vraždit vlastní občany, se už nikdy nesmí vrátit.